Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu na měsíc červen. Tady, v Siderickém kompasu, bych chtěl popřát těm býkům a těm blížencům, kteří v červnu slaví narozeniny. A pokud by to někomu připadalo divné, tak nezapomeňte, že Siderický kompas je podle siderické astrologie, tedy ne podle té klasické. Znamení jsou tady dělena časově jinak. A součástí tohoto videa je i seznam znamení s daty, takže se můžete lehce zorientovat, nebo popisku videa je odkaz na kalkulátor siderického inekválního zvěrokruhu, kam můžete zadat své údaje a můžete si zjistit, jaké znamení jste. Stejně jako vždy, i teď budu tahat kartičku z Andělů hvězdného Avalonu. Tyto karty jsou k dostání na The Game Crafter, pokud byste někdo chtěl, odkaz je taktéž v popisku videa. A vytáhnu tady jednu kartu, která je společná pro všechna znamení tento měsíc, tedy jaké téma nám vlastně dají. No a pak se uvidí, co k tomu ještě poví karty v jednotlivých čteních. Tak. Tahle mi zůstala v ruce. Okavěl. Takže okavěl. Můžete se na něj podívat. Já se tady na něj naladím. Správné načasování iniciace. Požádej o vyjevení skutečné pravdy. Je čas transformovat destruktivní návyky. Bojíš se jenom uškodit své zdánlivé velikosti. Vyhýbáš se zodpovědnosti. Odevzdej vše. Teprve když vše odevzdáš, vynoří se tvé autentické já, tvá nová vibrace. No, já mám okavěla hodně spojeného s ego aspekty, které vlastně rozpouštíme. Protože tady máme tu informaci, bojíš se uškodit a své zdánlivé velikosti. A je to jako kdybychom jednou částí své osobnosti na něčem pili, co nám vlastně nepatří nebo co není pro nás tak důležité. Kupříkladu značka, na které lpíme. A nebo zlozvyk, na kterém lpíme. A my jsme přesvědčeni, že ten zlozvyk, ta značka, cokoliv jiného, je součástí nás. A okavěl vlastně ukazuje na to, že v tom červnu s tím budeme mít co dočinění, budeme s tím nějakým způsobem konfrontováni a to povětšinou někým zvnějšku, kdo se pokusí strhnout z nás tu masku. A když budeme mít ve vědomí, že nám to ve skutečnosti nepatří, tak dobrý, nebude nás to tolik bolet, jako když to budeme mermomocí obhajovat. Tak a uvidíme v těch jednotlivých výkladech, jestli tam něco vyvstane k tomuhle tématu. Jo, jestli tam něco vyplyne z těch karet.
Teď mi chodí, jestli bych k tomu neměl vytáhnout vždycky pro každé to znamení jednu kartu ze symbolonu. Uvidím ještě, jak mi to přijde, neslibuju. A jinak použiju k výkladu tarot pana Rohlíčka. No, chodí mi, pokud by někdo z vás potřeboval zkonzultovat své věci se mnou, nezapomínejte, že je tu k dispozici stále RP pohotovost. Stačí si objednat na mých webových stránkách, zarezervovat si termín a pohotovost probíhá úterý, středy a čtvrtky. Jinak k dispozici jsou samozřejmě videovýklady a teda na mých webových stránkách. No, já myslím, že takhle to můžu nechat a můžu jít vykládat, co říkáte. Tak jdeme na to. Srdečně zdravím, vítám vás u vašeho čtení. Já si tady domíchám kartičky, no a podíváme se na to, co pro vás tady ten červen připravil. Co tu máte na skladě ke zpracování? Mám tady trošku takový dojem z těch karet, že si představujete ten svůj nový začátek tak nějak víc v poklidu. Představujete si, že začne ten nový začátek harmonicky, ale je vidět, že to, co se tady řeší nejvíc, je důsledek nějakého předešlého chování. Je tady naznačená milenka nebo milenec, který byl skrývaný, který tu byl, nemusel naplnit tu roli ve fyzické rovině, ale třeba jenom v duchovní, nebo jenom v té komunikaci písemné. A je vidět, že to tady bude mít nějaké důsledky, může se tu něco ozřejmit i někomu jinému, ukazuje se tady na muže. Je zajímavé, že se tady i hodně očišťuje mužská energie, a je také pravděpodobné, že protože to je obecný výklad, že se tady může jednat o milostný poměr třeba vašeho partnera. Je zajímavé, že tady vedle sebe máme dvě mužské karty. Jo, jako kdyby tady měl chuť na muže. Je to obecný výklad, nemůžeme toto takhle vztáhnout na všechny, ale pravdou je, že vy můžete vnímat i jako nevěru třeba nějaké silné přátelství svého muže. Jo. Vidíme, co tadyhle vyplyne v symbolonu. Takhle bych to nechal, víc mi tomu nechodí. Máme tady upíra. Ten mi k tomu trošičku sedí. Chodí mi totiž, že jeden z těch mužů může vlastně atakovat váš život. Jo, nárokovat si něco. Jsem zapomněl čísílko. Přečteme si to v knížce, jak to tady stojí. Část tvé bytosti je mrtvá, nežije a ty ses upnul na někoho jiného, koho jsi vyvolil za pachatele a sebe postavil pravděpodobně do role oběti. Dělal jsi s naděje, že ti tenhle cizinec propůjčí trochu své životaschopnosti. Chtěl jsi participovat na jeho energii a teď se divíš, že tě vnitřně ovládá. Obětí jsi se stal vlastním přičiněním, protože jsi ve třelce přivolal ty sám a teď jste se oba zapletli do nebezpečné známosti. Přiznej si, že jistá tvoje část je cizorodá, není v rovnováze s těmi ostatními. Zjisti, která z tvých vnitřních osobností sestoupila do říše stínů a podsvětí a odtud podniká dobyvačné tažení do cizího života. Momentálně je důležité, abys identifikoval cizopasné stvoření, které vytváří pevná pouta a tahá tě za ně ke dnu. V
uvězení těchto pout neexistuje a nevzniká už žádná známka života. A jako výsledek cesty tady je. Upír umírá. Měl bys vědět, že i když se děsíš tohoto aktu, je to pro tebe léčivý prostředek, potřebná očista a terapie. Vystav to karta, která je o očistě. Neznamená to přirozeně nevyhnutelnost tvé smrti, umírání tebe jako celistvé bytosti. To jen upír v tobě, který tě obral o část života, vychází na povrch, do světla, a tedy do slunce vědomí. A svou smrtí vytváří prostor pro vznik něčeho nového, pro nový začátek. Tak a ještě jednou, protože je to obecný výklad, můžete tady dostávat vysvětlení, proč někdo dělá to tažení do vašeho života. Může to být nějaká žena v okolí vašeho partnera, která chce jeho pozornost, která mu píše. Nebo to může být váš milý, třetí milý, nebo druhý milý, který vás nenechává v noci spát a za vším stojí ten upírek. Takže materiál k práci na sobě tady máte, tak vám budu držet pěsti, no a my se uvidíme příští měsíc. Pa, pa.